zóny, nebezpečné situace, nerespektování dopravního značení, riskantní jízda a policisté v pohotovosti. Tak vypadala Malostranská ulice první den uzavírky. Touto ulicí si tisíce automobilů zkracovaly cestu ze Slovan do centru města. Zároveň jim sloužila jako objízdná trasa rozkopané slovanské třídy. Už v Doudlevcích varuje řidiče dopravní značka, že mají odbočit do Jasanové ulice. Mnozí řidiči si to neuvědomili a snažili se projet Malostranskou. Mnozí se často schovávali za autobusy MHD, které mohou ulicí projet. Policisté tam během dne zastavili stovky vozidel a řidičům vysvětlovali, že se dopustili dopravního přestupku. Zatím to bylo bez pokuty. Objízdná trasa udělala z Jasanové ulice hlavní magistrálu, která však nedokáže pojmout takové množství aut. A to není všechno. Přejít Jasanovou ulici připomíná ruskou ruletu. Uzavírka Malostranské ulice začala ve čtvrtek ráno a potrvá až do 21. července. 16. ročník soutěže Stavba roku Plzeňského kraje už má své vítěze. Píše o tom portál Plzeň.cz s tím, že cenu získala přístavba školní družiny v Plzni újezdě pro svoji čistotu tvaru a jednoduchost. Další cenu získala modernizace železniční trati z Rokycan do Plzně, a to za vysoce profesionální provedení a citlivé zasazení do okolní krajiny. U Lobeského parku zase zaujalo citlivé oživení městského parku s moderními prvky pro rekreaci. Cenu získal také moderní terminál v Šumavské ulici. Habermanův park na Doubravce se stal dějištěm prvního ročníku Doubraveckého folklorního festivalu a hned na něj přišly desítky lidí. Já jsem folklor dělala od mládí a teď v něm pokračuje můj syn, takže proto. No protože tady mám vnučku a ta v té mladince a v mladinech si tancuje, no tak se na ní chodím dívat. Jezdíme do Domažlic a různě po takových těch akcích tady v západních Čechách a tak. Vzniklo to ve spolupráci v podstatě mezinárodní folklorní festival, který momentálně v Plzni probíhá. Já doufám, že to je počátek hezké tradice, kterou budeme směřovat k nám do Habermanova parku. Máme tady slovenské kolegy, máme tady Mexičany, máme tady ale dětičky české. A jak říkám, doufám, že se to od nás užijí všichni a doufám, že to bude začátek tradice, ve které budeme dál pokračovat. Já věřím tomu, že ten letošní první ročník se osvědčí a chtěli bychom do toho zapojit prostě v tom příštím roce ještě třeba exotičtější státy než letos, uvidíme. Zatím tady máme 4 ty soubory, tak věřím tomu, že příští rok bude ještě víc. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Ta 20. základní škola v Plzni se stala součástí pilotního projektu, který má zvýšit pozornost dětí při výuce. Ve škole byla rozmístěna speciální čidla na měření oxidu uhličitého. Jinými slovy, hlídá, jak moc je ve třídách vydýchaný vzduch. Když přístroje ukazují větší množství kysličníku uhličitého ve vzduchu, učitelé ve třídě vyvětrají. Tím se zvyšuje koncentrace dětí.